Vítám vás u tohoto videa. U tohoto videa budu vám ukazovat, jak hraju tu hru. A tak. Takže, tady někdo vlevo nebo vpravo budete mít můj Instagram. Já nevím, jestli se tam jmenuji Klara.7. No, to uvidíte prostě někde. Fakt, jak bude ta kámoška? Protože já hraju s kámoškou, nebo budu hrát s kámoškou, já jsem se jako napojila a mi se to z natáčení vyplo. Takže jako musím to natočit znova, ale aspoň nemusím vám ukazovat, jak se napojuju a chápete prostě. Doufám, že teď tu hru znáte, jako já nevím, jak se jmenuje, ale vím, co to je za hru. Já prostě si jdu nejdřív udělat barák a potom nějaký napíšu. No. Nevím, kde se úplně udělám barák, protože vole, jej napíšu aspoň, jestli tady vůbec je. Není, takže prostě ji napíšu, když prostě to, až tady bude. Takže udělám si barák, teda jdu si tam přijet, anebo, počkat, já si tam teleportnu. No, tady. Takže jdu si teda udělat nějaký barák a nevím jaký, protože mi se fakt jako líbí třeba ten se mi líbí, ale prostě ten je takovej, chápete. Ale tady jiný nejsou, takže asi si dám ten je nejlepší. Jak se nejhorší lidi, prostě, že tady chodí vole random lidi a chodí mi do baráku bez dovolení, vole. A vždycky, když mi napíšu, tak co? Jako anglicky, vole, že co, what the fuck? A já to jmenuji, máš problém, vole? No, ty vole, teď je vchod, ne, vole? Ale já chci jít dovnitř, halo. No, dobrý. Takže teď dám tak, zavřu, looking a jsem vevnitř. Počkej, to je zase jiný, než jsem myslela, to nevadí. Ale ty ten je taky hezký, takže otevřu, ty to je mega hezký. Kuchyň hezky v malé, že nechci nic obrovského, takže tak. Jedeš, když to vypadá jako, to nevadí. Když tak si to dejte nahlas, protože mluvím moc potichu a ne, jakoby někdy zapomenu, jako, že vůbec jako natáčím. Takže malá koupelna, to se hodí. Tady by měl být pokoj, jo, ale ten není špatný, ten je i velký, jako. Ten je i jako to. Tady je i hezký. Musím se podívat, jestli tady nejsou i jiný, jako to, pokoje, protože jakoby, nevím, jestli tak moje kamoška bude bydlet úplně jako se mnou. Jo, teď je taky pokoj, ale takový divný prostě, bude takový. No, doufám, že se připojí, protože jako fakt jako říkala, že jo. No, furt tady není, tak kde jdu haje? Teď je takový dětský pokoj prostě. Nebo není to špatný, jo. Prostě už nejsem má dítě, takže teď bych šla dolů. Ježišky, to je hezký. Tak to je hezký, mega hezký. Já to zkouším, ale nebudu chodit pozdou. Takže. Tak. A tudy by se mělo chodit asi. Je, tak kudy se chodí ven? What the fuck? Já fakt nevím, kudy se ale chodí ven, jako. Asi jakoby. What the fuck? Tady? Tudy? Yes. Tady jsem to našla. Otevři se. Nechám otevřeno. Jo, tady je brána ven. A teď bych šla na zahradu. Wow, tady je hezký bazén. I když nevím, proč jsem tam v oblečení, ale to nevadí. Hej, ale já nemůžu skákat do haje. Dobrý, teď je to mega cute. To je mega cute. A tady topí. No dobrý. Tady když půjdu, tak tady to je taková menší kuchyňka venku, když chceš mít prostě krásný večer. Tak to. A tady je to taky. Takže je to fakt mega hezký dům. Dávám tomu tak 2,10. No. Není to úplně nejhezčí pokoj, ale prostě nejhorší to není. Takže
Modrá, dobré. No, takže. Tak. What the fuck, co to je? Tak jedno. Teď půjdu dovnitř. Aspoň se trošku vyvětralo, neříkám nic. A dám looking a teď bych se pošla podívat sem. Na jeden z těch pokojů. Tady je sužičenka, nebo chápete, prostě dohájí. Hej, ale já jsem fakt debil v tom. No a teď je taková menší kancela. Jo, chtěla jsem přeměnit to. Takže tady přeměním klimatizaci. To je jako hrozný vedro. No, takže zavřu všude dveře. Protože je to hrozný, když to. Tady by měla být, jo, tady je ten hezký pokoj. Tady jsou asi 3 nebo 4 pokoje. No, počítač, jo. Takže, můj barák je hezký, ne, jako říkám, že fakt jako hezký. Ale nevím, jestli dneska půjdeme na ten Bora Bora, protože budu to muset jakoby ukončit. Za chvíli, protože mi dělá masakra z večeři, protože mám tu omeletu a já to na pánvě neumím. Takže, budeme se podívat po městě a potom třeba u dalšího videa bychom mohli jít, teda jet na to Bora Bora a fakt se na to těším, protože já jsem tam byla jednou. Ale, nebo vlastně 1000krát jsem byla i na zimní Bora Bora, i na teplý Bora Bora. No prostě chápete mě, doufám. A tak, takže vemu si nějaký normální, vemu si pokorky. Tak, a pojedu. A jedem. Tak, jsem tady zpátky a jo, už jsem se najedla, takže vám můžu ukázat, jak jedu na to Bora Bora. Jenom teď nevím, kde je letiště, to je taky blbost. Takže, jdu si najít letiště, kde je. Jo, takže pojedu sem. Jo, tak to už vím, kde. Dohaje, more feet, fuck. No, takže vyjedem. Ale mi to nejde jet třeba. Jedem. A mě fakt jako zajímalo, kde to je, protože já jako, jak tady koukám, tak tady to není vidět. Jo. Počkejte, já se nejdřív podívám, kde to je, jako, aha. Tak já jsem teprve tady. Jo, tak tady už vím, kde to je. Takže se můžu vypnout. A jet rovně. Hned ještě rovně. Takže takhle jet a potom doprava a potom normálně zajedem. Takže jedeme na to letiště a teď tam přijelo akorát letadlo a nevím, jestli je to moje, anebo něčí jiný. Takže budu muset pohnout. Jo, za 337 minut. Ale musím to stihnout, protože chodím pomalu strašně. Takže mám už letenku a mám i kufr. Jenom musím si vás dát co. No, takže jedeme to přesně za 20 sekund, takže musím fakt jako hodně pohnout, protože jak fakt jako nestihnu a jinak jsem v prdeli. A pojedu třeba až za dlouho, takže prostě musím jako hrozně hodně rychle pohnout a jít. Takže, ono to chodí strašně pomalu. Ještě tam letadlo je, takže pohoda. Prsáty. Cože? Tak jsem koukala, asi bude. No, teď budeme v letadle a uvidíme, kam si sednu. Protože já si vždycky si dám semka. A jede přesně za tolik sekund, takže tak.
Otevřu si okýnko, jenom potřebuji se sem sednout. Ale já vám to tam jenom ukážu a půjdu jako to, protože mi se jako fakt to nechce hrát. No, takže otevřu okýnko, jenom nevím, jestli mi to úplně půjde. Dobrý, mám to. A uvidíme prostě, jak poletíme a jedeme přesně, už jedeme. Takže pohoda. Jenom vám to tam prostě ukážu a skončím, protože potom to budu muset ještě jakoby udělat, dát to na YouTube a ještě mám ještě asi 2 videa, takže to dneska dám a takže tak. Musím počkat, až tam prostě pojedem, protože vole, už máme jet. Už jedem, takže pohoda. Já nevím, že jakoby jedem přes noc, takže bomba. Takže za chvíli jsme tam. Já bych dal Snapchat rychle, ale to nestíhám. To nestíhnu. Jejda. No, nestihla jsem to, takže bohužel. Doufám, že to bude i letní, protože vole, chci mít svůj barák, který mám furt. Doufám, že to bude, prosím. No, fakt doufám, protože teď už vidím, jak tam bude na schvál zimní. Uvidíme. No jasně, když jsem to říkala, že tam bude na schvál zimní, nevadí, tak budeme tak v jiném videu vám ukážu letní, protože fakt já vám to ukážu a jako to. Takže tady je lanovka a půjdu sem, sednu si. A nebo ne, nejdřív vám ukážu jednu věc, která je tamhle na schodech a jako je to fakt dobrá věc a můžete se tam to říkat ještě nebudu, za chvilku to uvidíte. Takže tak. Takže teďka, tady je takový foťáček a když se sem stoupnete, fakt jako abyste tam to, teď uděláte tak a budete mít za chvilku fotku, no máte to. Já dám vždycky save, abych prostě se to aspoň uložil do té galerie a můžete se tam kdokoliv vyfotit, to je úplně jedno a já, než prostě to, tak já to počkat. Já udělám tohle a půjdu sem a udělám tak. A půjdu pěšky, i když jako by mělo by to jet. A i když nevím, proč to nejde, ale to nevadí. Aspoň půjdeme pěšky, tady jsou prostě ty fivky, aby prostě to mělo jet, kam to má jet a tady je prostě ohraničená ta cesta, kudy se má jet a tak. Jenom nevím, že jsem už nahoře. Jako to ještě daleko, what the fuck. To je divný, že to je daleko. A nebo že to je fakt jako pěško. Nevím. Ale prostě, když uděláte, že sem. Jo, to fakt nefunguje teďka. What the fuck? Jo, já už jsem dole. Aha, to mi nedošlo. Tak, teďka půjdu na lanovku a pojedu nahoru. Ne, já to nestíhám. Dobrý. Takže jedu nahoru a jsme tam a uvidíme, z čeho pojedu, protože to ještě nevím. Protože někde jedete na ležích, někde jedete jako na bobku a tak. Takže jsme nahoře. Pojďme. A teďko půjdu na jednu z těch drah a já jdu na tuhle, protože tady jsem ještě asi nebyla. Jo, byla. A to je na... No, vidíte? To je mega dobrá. To je tak přes tunel hezky. A už jsme dole. No, tady je kluziště
ale jako moc neklouže, ale když běžíte, tak ono to běží i samo. Takže už jsem vám to ukázala a teď bychom mohli jít na baráky. Barák mám vždycky tady, ale tam už vidím, že někdo je, si myslím. Ne, není. Už tady na tom země nikdo není. Tak tady prostě mám vždycky barák, ale oni jsou fakt jako hezký. Takže si tady udělám rovnou barák. I když nevím, jestli to bylo jiný trošku, ale nevadí. No, vidíte, prostě klasika, prostě nahoru a teď jsou prostě, aha, už to otevřený, dobrý. Tak, teď je hezký pokoj a tady je taky pokoj. Teď jde na hezčí, si myslím, tady je i hodiny. Já vím, že tady ukazují 12:28 a na mobilu je 12:46, jestli. No. Tak, takže teď to bych sem vám ukázala, a za chvilku možná skončím video, protože tak. No, tady je koupelna menší, tady je televize a tady je taková menší, jak to mám říct, stůl na jezení, tady je parcela menší, tady je plátno, i když ale tam to je větší, no to je jedno. Zavřu. Close a looking. Jasně. Takže teď bych se chtěla podívat. Jo, tady je koupelna a to je fakt jako mega hezká, tady fakt jako mega hezká, fakt velká. A už budu asi končit, protože prostě musím to ještě vydat, jak jsem vám říkala. Teď close, looking a jdu to se už rozloučit. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že to necháte like, odběr a koment a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!